My máme před sebou nelehký úkol. Jak ze starého bytu... Není to parádní? ...vykouzlit domov snů. Tady je les. Co je z toho hodně pach? Nová řada oblíbeného magazínu... Já bych tady chtěla bydlet. Já bych to chtěla bydlet. Bydlet jako. V sobotu v podvečer na Jedničce. Sponzorem programu je Samsung, váš partner pro chytré bydlení.